Takže čau lidi, vítám vás u další videa, jsem Jáček, dneska tady máme další video. Dneska je to ukázka z Bráchovo vlastně zápasu. On hraje za SK Bašť a tohle je takový vlog a máte tady pár ukázek. Doufám, že se vám video bude líbit. Uvidíme se zase na konci. Čau. To bylo teda pro tohle video všechno, doufám, že se vám líbilo, takže dejte určitě like či odběr, mějte se krásný, pozdravujte mámu a čau.